Tak v dnešním návodu vám ukážu, jak vlastně stáhnout aktualizovanou hru, po případě i hru Pokémon Go. Stačí si vlastně nést do prohlížeče na naše stránky a u článku vlastně kliknout na odkaz zde. Zobrazí se vám vlastně stránka, z které si hru můžete stáhnout. Sjedeme dolů, klikneme na Download APK. Chvíli počkáme, než se začne stahovat. Ještě nestahujeme, it's starting. Taky nestahujeme stále. Tak, klikneme here. Nějak nám to nejde. A, už, OK. Tak, v oznamovacím poli máme, že se nám to stahuje. Uvidíme. Čekáme chvíli, má nějaký pomalý internet. Nevím teda vůbec proč. Tak, stažení dokončeno. Klikneme. Verze 02 nahradí současnou verzi, vaše data budou zachována, bla bla bla. Samozřejmě klikneme OK. Rychlá kontrola. Instalovat. Probíhá instalace. Je to velice jednoduché stažení té nové verze nebo té aktualizace. Nemusíte mazat vlastně ani tu starou hru, všechno vám tam zůstane, nebojte se, že se vám ztratí výsledky chycení Pokémoni a tak dále. Opravdu ne, je to vázan s účtem. Nestane se to ani tehdy, když přijde oficiální verze. Spoustu lidí na internetu se bojí zabanování a takhle opravdu to není. Jste vázaný s účtem. Tak, hra je stažená. Nainstalovaná. Spustit. A všechno běží bez problému. Omlouvám se za občasné reklamy.